Krásný den, milí diváci. Dnešním hostem je online trenér, autor dvou knih a youtuber Miloš Ohrabka. Zdravíme. Zdravím diváky. Miloši, ty se zabýváš také vztahy. Jak souvisí vztahy s trénováním? Vlastně u mě tady to téma přišlo s tím, že jsem se zajímal o osobní rozvoj, o duchovní rozvoj a o cvičení. A narazil jsem na to, že vlastně se ty dvě věci dají spojit, že všichni říkají, dělej v životě to, co ti dává největší smysl, nebo dělej to, co by si dělal, kdyby peníze nehrály žádnou roli, nebo kdyby se nemohl selhat. Tak říkám, tak bylo by super třeba se věnovat cvičení, ale zajímá mě i hodně ten osobní rozvoj, který jsem řešil asi od svých 15 let, kdy jsem procházel různýma depresivnějšíma období. Prostě musel jsem najít odpovědi, tak jsem se dostal právě že k duchovnu, ať už je to Edgar Toll a další. A pak jsem začal tvořit vlastně tvorbu na YouTube, protože mi to, co jsem mě jako pomohlo na mý životní cestě, jak jsem chtěl předat dál. A v určitý moment, poslední 3-4 roky, jsem právě začal věnovat i vztahům, protože vždycky to, co mě pomáhá na té cestě, kde je ten další určitý schůdek, tak vždycky pak tam vkročím a pak předávám to, co mi pomáhá na mý životní cestě. Takže všechno vlastně souvisí se vším. Jo? Podle mě cvičení nebo celkové starání se o tělo je základ i v rámci sebelásky. Jo? A je těžký vlastně někomu, kdo třeba se nestará o to tělo jako vysvětlit, tak moc je to důležitý. Protože nezná třeba ten rozdíl, jaký to je, když to tělo funguje, jak jeho mysl přemýšlí, jak se cítí. Jo, samozřejmě dřív to cvičení nebylo tolik důležité jako dnes a to starání se o stravu. Protože dřív samozřejmě lidi dělali víc fyzickou práci, neměli tolik stresu třeba psychického, jo? Ale byla ta jiná doba. V dnešní době už prostě si musíme vytvářet to nepohodlí, který dřív bylo přirozený, že třeba nebyl přebytek jídla, jídlo mělo třeba i vyšší kvalitu, tak lidi jedli přirozeně střídnějc, protože jinak to nešlo, jo. A dneska jsme v době přebytku, ale chybí tam ta kvalita ve všem, jo. Takže takhle nějak bych uvedl ten začátek. Když se správně staráme o tělo, jak nám dobře funguje? Co tam má všechno správně fungovat? Je to dobrá otázka. Ono ze všech různých úhlů pohledu, celkově naše tělo je něco skrz co prožíváme tady ten život, skrz co prožíváme celou tu existenci a když naše tělo není v pořádku, tak to odráží naši mysl. Naše mysl ovlivňuje naše tělo a i naše tělo ovlivňuje naši mysl. Jo? A můžeme se bavit o tom, že jak ovlivňuje třeba jenom nedostatek spánku, což je malinký aspekt ohledně těla, který většina z nás zažíváme, tak ten snižuje u mužů testosteron. Jo? Ten vlastně snižuje schopnost odolávat třeba pokušení, takže snižuje naši vůli. Snižuje naše jakoby štěstí, naši spokojenost, protože jsme víc emočně pak emočně labilnější. Jo? Máme horší paměť, horší koncentraci. A to je jenom nedostatek spánku, to je jeden aspekt. A mně se líbí takový ten přístup Paula Čeka, což je vlastně osoba, která se zajímá o ten duchovní rozvoj. Je to vlastně šaman v zahraničí celkem známý a silový trenér. A tento krásně všechno propojuje. A on má systém jednoduchý, který říká, že k tomu, aby jsme byli zdraví, tak potřebujeme 4 doktory. Je to doktor pohyb, doktor ticho, doktor štěstí a doktor pohyb, doktor ticho, doktor štěstí a doktor dieta, strava. Jo? A jakmile tady ty 4 doktory, jakmile je máme zvládli ve svém životě, tak bychom neměli potřebovat, co se týče toho chronického zdraví, prostě normálního klasického doktora. To znamená, pokud se správně hýbeme s naším tělem, to neznamená, že když budeme hodně ve fitku nebo hodně sportovat, takže budeme vždycky zdravější, všeho s mírou. Jo? Je to fyzický stres, máme různý stresy, který působí na tělo. A třeba lidi se diví, že nějaký vrcholový sportovec třeba onemocní nebo prostě v mladém věku může třeba umřít. Jo? A nechápou, že ty vrcholoví sportovci, to už je nadbytek toho stresu. Jo? Tam už nejde o to zdraví, tam jde o ten výkon. Jo, takže tím sportem zase ničí to svý tělo, takže je tam míra, takže někdy to nejlepší, co můžeme udělat, že místo třeba tréninku posilovně, může to být chůze, může to být protažení, může tam být i koncept něčemu, čemu se říká work in, což znamená, že když cvičíme klasicky, tak je to work out, takže práce ven, ale jsou různý
cvičení pohybový, který funguje jako taková dynamická meditace a kdy jako dobíjíme tomu tělu naše baterky, což může být i třeba procházka, jo, v přírodě, což může nás dobíjet, protáhneme si to tělo, může to být nějaká forma jógy, nějaký zenový swingy a tai chi a takovýhle zase styly pohybu. A to, co se týče naší diety, třeba člověk, který má rozházený hormony, tak to prostě nemůže se cítit dobře, nemůže mu to dobře přemýšlet, je pak v obrovském stresu. Jo? Třeba člověk, který nemá dostatek bílkovin, tak nemůže mít hormony v pořádku v tom těle. A hormony ovlivňují mnoho v našem těle. Jo? To ženy vědí, že mají v rámci měsíce si mění hormony. A ty ovlivňují, že každý týden je ta žena trochu jiná. Nebo známe to, cyklická žena. A teď si vemte, když máte celý život rozházený vaše hormony. Můžete mít nadbytek inzulínu, jo? Když špatně jíte, takže najednou jste unavený po jídle. Cítíte se furt špatně, jo? Takže proto třeba pracuji s přerušovaným půstem, což funguje mně. Jo? A není zase správná dieta pro každý. Každý individuálně musíme zohlednit třeba naše geny, naše předky. Takže je to obrovská souhra všech věcí, které musíme brát v potaz, nebo nemusíme vůbec nic, ale který je dobrý brát v potaz a studovat to propojení, protože všechno ze vším souvisí. Jo? A když chceme ten život prožívat v co největší radosti, tak si myslím, že je dobrý se na to dívat celistně, jak hormony ovlivňují naši mysl, jak naše mysl ovlivňuje hormony. Jo? Takže ten doktor štěstí je třeba, jestli mám nějaký to poslání, nebo jestli to, co dělám, mi dává smysl, jak žiju ten život. Jo, to jsou třeba takovýhle otázky. A pak doktor ticho, jestli dokážu stlumit ten stres, jestli dokážu být sám ze sebou, protřídit se myšlenky, nějaký čas na meditaci, na introspekci. Takže takovýmhle stylem všechno ze vším souvisí a to tělo je obrovsky důležitý se o ní starat, aby nám fungovala dobře naše mysl. Jo, takže to je jenom takový střípek toho, o čem tady můžeme fakt mluvit dlouho. A myslím si, že to je důležité, aby si to lidi uvědomili, protože třeba v té duchovní komunitě spousta lidí zanedbává to tělo. Jo? Že to tělo, ten prožitek fyzický, kvůli tomu jsme tady. Jo? Je to vlastně krásný, že ty, podle mě ty jako nejvíc příjemné věci v našem životě dost často prožíváme skrz to tělo. Když opravdu fyzicky něco uděláme, může to být fakt dobrý trénink, nějaký běh, když má někdo rád běh, může být, že se fakt zničí v tom fitku, nebo intimní chvíle s partnerkou, to prožíváme skrz naše tělo. Když jsme opravdu hladoví a pak se najíme, což lidi taky neznají, lidi dneska znají jenom chutě. Když opravdu hladovíme a pak si dáme něco dobrýho, tak to jsou ty příjemné pocity, které dělají ten život jako krásný, v té jednoduchosti. Jo, my všechno jako komplikujeme, ale jak chceš být člověk jako spokojený, žít duchovní život, když se podíváš na někoho, kdo má prostě tělo, jo, tak ty už hnedka můžeš vědět, v jakém stavu se asi jako nachází třeba na té úrovni jako vědomí nebo jak přistupuje. Prostě to tělo o nás něco vypovídá. Že to, co máme uvnitř, tak to se projevuje na našem těle. Jo, i to emoční zdraví, jo, se projevuje na našem těle. To máš takový ty fotky lidí, co zažili třeba válku, tak prostě ta fotka předtím, jakože mladý kluk, a pak najednou během 3 roku zestárl asi o 10 let. Jo, takže všechno se projevuje, to naše emoční zdraví, naše mysl, jak přemýšlíme, se projevuje na našem těle. Ty se zabýváš také hubnutím. Proč si myslíš, že se nedaří lidem zhubnout? Jaká je taková nejčastější příčina? Úžasná otázka. Jako jedna z... Záleží, z jakého úhlu pohledu to můžeme vzít, ale je tam mnoho jako jednoduchých příčin. Ta první je, že nadbytek informací, že když máme z příliš informací, tak to naše mysl zahltí. Jo? To víme, že když nám dá někdo na výběr z 3 možností, je to ideálně. Jakmile těch možností víc, radši si nevyberem. Dost často. Jo? Obzvláště ženy to určitě znají, že jakmile je příliš mnoho možností, tak radši si nevyberu. Jo? Takže je příliš nadbytek informací, které jsou ještě navíc protichůdný, jo? Což jako nepřidává k tomu. Pak samozřejmě zhoršuje se ten náš životní styl, ta kvalita stravy je horší. Obecně. Půda je horší, takže mám méně minerálů. Jo? Ty nechci mluvit o farmaceutických společnostech, ale ten jídelní průmysl prostě vytváří ty jídla tak, aby fungovaly na co největší závislosti. Takže my to, co jíme, je vlastně nezdravý a je tam ta
ten balans sladný a sladký příchutě, aby to bylo co nejvíc pro ten náš dopamin. Jo? Takže my vlastně my jsme vytvořili svět, který je příliš jako jednoduchý ve spoustě věcech a nemusíme vynaložit žádný úsilí pro spoustu věcí jako jídlo. A potom je velmi jednoduchý, když ten náš mozek, který je nastavený na ty těžké časy, když si má vybrat mezi nějakou instantním zdrojem uspokojení, jako třeba nějakým ovocem, tak si to dá, protože jeho mozek říká sněz to, bude se ti hodit ta energie na potom. Jo? A když jen v době, kdy máme neustále ten přísun těch kalorií, přísun toho jídla a nevytvoříme si sami to nepohodlí nebo sami vlastní systém, tak pak je jasný, že mají lidi nadváhu. A takže myslím, že nemají tu jednoduchost, jo? Že vlastně tomu nerozumí, tomu, jak funguje tělo, že spousta lidí si myslí, a nevím, že nerozumí tomu, že tuky jsou jenom zásoba energie a že musíme dát důvod tělu šánu do těch tuků. Jo? Takže nerozumí těm základům, protože jsou zmatení z těch nadbytků informací. A samozřejmě ten stres, fyzický stres je obrovský jako důležitý aspekt. Jo? Když je člověk prostě ve stresu, tak řeší, že teď a tady, co se děje, teď jsem v nebezpečí, teď a tady řeším. Jo? Takže to dlouhodobé myšlení jako není úplně optimální. Jakoby v tom moment, když je člověk fakt ve stresu, tak se mu to jeho zorný pole zuží, protože tady je přede mnou nebezpečí, musím utíkat nebo bojovat. Takže nemá ten nadhled, takže nepřemýšlí, co bude za 2 roky, když budu takhle pokračovat. Jo, takže je to i ta rutina, ten nadbytek stresu, že nemáme čas ani přemýšlet tím, co jíme, a nebo zajídáme ty naše chutě. Pak samozřejmě ten stres samotný, jako zhoršuje spánek, který zase, když máme malo spánku, tak jako nabíráme, jo, odoláváme méně tomu pokušení, máme menší vůli, takže ono všechno se vším souvisí a vlastně všechny faktory v našem životě, které by měly být přirozený, tak máme tak nějak naopak, jo. Takže vyloženě musíme si sami vytvářet to nepohodlí a chápat tady ty základní koncepty. Takže organismus, který je ve stresu, prostě nebude prosperovat dlouhodobě v tom stavu pohotovosti, v tom stavu, že teďka musí bojovat nebo utéct. Tak jako omezí se funkce imunitního systému, trávení je horší. Jo, takže myslím si, že nedostatek informací, stres, a že to je vlastně, že žijeme v příliš jednoduché době a nevytváříme si nepohodlí, který potřebujeme k tomu růstu. Já se vrátím k těm vztahům. A podle tebe, co si myslíš, co nám brání žít šťastné vztahy? Ten první krok je, že vlastně nemáme dobrý vztah sami se sebou. Že nemáme jako dobrý vztah, že nechápeme sami sebe. Což je to první, co nám brání, protože jakmile nemáme naplněný svůj pohár, tak se snažíme se ho naplnit skrz někoho jiného, což je takový ten první mýtus, kterýmu spousta lidí věří, že se snaží najít někoho, kdo učiní šťastným, že se snaží najít tu spřízněnou duši. Přitom první, co musíme udělat, že si uvědomit, že nikdo nás jako neučiní šťastným, jo, jenom chvilkově. Takže to je ten první důležitý krok. A to další, co nám brání, je, že žijeme zase ve spoustě věcech, nám je předkládáno informace, které nejsou pravda z určitých úhlů pohledu. Bo vlastně ve všem, já vidím, že tak jako všechno je tak nějak otočený v dnešní době, že spousta informací, kterým dáváme mladým holkám, mladým klukům, tak nefungují. Jo, že ty rady ve všem, co třeba dřív platilo, tak teďka už neplatí. Nedají se aplikovat na dnešní dobu. Jaké teda rady se nedají aplikovat na dnešní dobu? Dobrá otázka. Je to první, co by jako vyskočilo tady z té souvislosti, že třeba dřív bylo, že našetřit si na dům a budeš jako OK, nebo šetři si, že jo. Tak dřív to šlo, že jo, ale dneska už víme, že to nefunguje, že ty ceny jsou úplně jinde, tak to je jenom z pohledu těch financí, o kterých já vůbec nic nerozumím, ale vím, že tam už to nefunguje. Jo? A ohledně těch vztahů, že prostě třeba naši babičky nebo i naši rodiče, jo, nebo naši prostě si neuvědomují, jak se ten svět změnil v tom, že dneska díky těm sociálním sítím třeba o stejnou holku už nesoupeří jenom kluci, kteří znají z toho města, jo, z její party, z její školy, ale už tý holce píšou lidi z celého kraje nebo z celé České republiky. A
díky tomu ženy třeba logicky mají jako vyšší standardy, protože jim píšou už kluci třeba, kteří jsou, nebo muži, kteří jsou třeba o několik let starší, už mají celý život před sebou. A to staví obě dvě pohlaví do nepříjemných pozic. Ženy na tohle většinou pak jako doplatí v tom, že jako mají nadbytek toho, mají jako příliš velký standardy, že jako očekávají od těch mužů příliš. A muži na to doplácejí tím, že prostě, když jsou mladší, tak o ně není zájem, protože jak dřív stačil být dobrý kluk z toho města nebo ve škole a ta holka ti dala šanci. A teďka prostě jí píšou chlapy, jak jsem říkal, z celého města, z celé republiky. Takže je tam větší konkurence, jo? A je to velmi rychlý. Takže proto třeba taková rada, která je velmi nepříjemná, je, že když třeba ten systém říká mladým holkám, jako seš mladá, užívej si. A taková nepříjemná pravda, že skrz všechny různé věkové kategorie je dokázaný, že mužům přijde nejatraktivnější ženy kolem 24. roku života. To neznamená, že ve 30 letech ženy jsou krásný, jsou určitě. V dnešní době mnohem častěji jsou i hezčí než ty mladé holky, protože ty na sebe třeba kašlou, takže tam jde spíš o to, že ty 24-leté ženy jsou nejvíc vyhledávaný v rámci těch mužů. Že když muž, který je třeba 30 nebo 35, tak si uvědomí, že ho najednou chce víc žen, když na sobě pracoval. Jo, to taky mladým klukům neříkám, že na sobě pracuji, protože se musíš vybudovat jako chlap. A takže tady ty muži pak, když si budou moc vybrat 24-letou příjemnou ženu, která mu může dát v pohodě děti, rodinu, může s ní budovat ještě ten vztah, a nebo třeba 34-letou ženu, tak si vybere tu mladší. Jo? Ty ještě mají většinou menší nároky, že jsou v té fázi života, jakože je všechno fajn. Zatímco ty ženy, které už jsou třeba starší, tak jako víc jako spěchají a je tam taky ten jiný přístup. Takže to si myslím, že je ten problém, že neříkáme těm pohlavím jako pravdu. Jo? Samozřejmě já nikdy neříkám nikomu, co má dělat, jenom bychom měli těm pohlavím říct, že každý chování má vlastně následky pro tu osobu. Jo? Je super, že zase ten třeba ten vztahy románky na jednu noc nejsou jako demonizovaný, že pohlavní styk je něco prostě špatného, za co půjdeš jako do pekla, což je super, ale my jsme přešli do úplného extrému, že promiskuita je vlastně to nejlepší a všichni by se takhle měli žít, jo? To přichází vlastně ze západu, tady ty myšlenky, že prostě buďte volní každý s každým, no a pak to nemá jako dobrý efekty pro lidi. Protože víme, že pak ty lidi mají horší navázání s tím partnerem, s tím budoucím. Když máme ženu, která má prostě příliš partnerů, tak ji to velmi negativně ovlivní. Jo? Že každý ten vztah může přinášet nějaký to trauma a to souvisí s tím, že pak ty muži tohle vědí, že čím víc žena měla partnerů, tak logicky většina mužů prostě záleží na tom, že žena měla nějakou minulost. Jo? A proto pak volí ty mladší ženy a ženy, které opravdu takhle promrhají ty svý nejlepší roky, kdy opravdu si můžou vybrat toho dobrýho chlapa, že o ně zájem, tak to neřeší, no, tak si jako užívají. A pak většinou, teďka se blížíme třeba do té nepříjemné doby, že teď se to naplně začíná projevovat, jo, a spousta mužů, jelikož jim nikdo neřekl, hele, pracuj na sobě, musíš se vybudovat, jsi kluk, potřebuješ nějaký nepohodlí, jo, tak ty zůstanou u videoher a napojí se do virtuální reality a nebudou chtít už vůbec ženy, což tady to procento mužů se stále zvyšuje, že vůbec nechtějí žádný vztahy, nic se ženami mít společného, protože jsou zahořklí, protože nechápou, že ho žádná nechce, přitom je to jako logický, musí se vybudovat, nikdo mu to neřekl, jo. Jenom hraje počítačové hry, tak to je jasný, že ho jako nechce. A pak tady jako blížíme se, což je ten trend je vidět do doby, kdy ženy prostě budou bez dětí, jo, ve 35 letech a bez vztahu, jo. Takže to je jako velmi, velmi jako nepříjemná budoucnost. A taky zrůstá další trend, že můžeme si všimnout, že zrůstá vlastně to, že je nějaký chlap, který je třeba úspěšnější, což není zas tak těžký v dnešní době být chlap, který je žádaný, když většina mužů na to úplně kašle a jsou u těch počítačů, tak pak ženy se o něj jako dělí, že to vidíme tady ty více lidí v tom vztahu. No, takže tady do té doby jako směřujeme. Nepohodlí a muži.
Teď si to několikrát zmiňoval. Jak to myslíš? Je taková krásná věta, že ženy se rodí a mužem se chlapec musí stát. Jo? A muži, mužem se chlapci stávají tím, že překonávají to nepohodlí, že je posiluje, jo? Že potřebují nějaký ten výstup z té komfortní zóny, s čím souvisí třeba cesta hrdiny. Klasický archetypální princip, který platí samozřejmě pro ženy, ale pro muže dvakrát tolik, že ženy procházejí tím životem, že vlastně ten život jejich těla, ať už v rámci těch cyklů měsíčních, nebo samozřejmě tím porodem, tak dospívají i dřív ty ženy a mužem se musíme stát. Jo? My muži jako nemáme v dnešní době žádný ten úvod do toho mužství. My si díky vysokým školám, díky tomu pohodlí, si prodlužujeme vlastně tu naši pubertu do nekonečna a spousta mužů bohužel jako vůbec nikdy nevyroste. Jo, že nikdy se nevydají na tu cestu hrdiny. Jak je ten archetypální koncept té cesty hrdiny, že v každém příběhu je tam nějaká výzva k akci, nějaký výstup z té komfortní zóny, kde je potřeba odvaha, tak spousta mužů se zasekne a jenom utápí ten svůj mužský princip právě že v tom instantním uspokojení, že se vlastně utlumují. Jo, že ta mužská energie je směrem ven, že muž musí něco tvořit, něco budovat, což může být cokoliv dělat, jo. Nemusí to být, že musí dělat něco velkého. Ono prostě pro něj ten výstup z komfortní zóny je velký. Takže může to být objektivně nějaká malá věc, jo. Ale musí prostě tu energii směřovat ven, něco dělat, aby byl zdravý. A s tím souvisí i ta sexuální energie, že což je velmi tvořivá energie. Ženy tím dokážou vytvořit dítě. A muži tady tu energii by se měli naučit jako transmutovat do něčeho, do tvoření, jo? Právě do toho svého poslání, ať už je to cokoliv. A bohužel zase my tady tu energii utlumujeme tím, že dáváme mužům filmy pro dospělí, který snižují jejich dopamin. Jo? Takže pak nemají motivaci ani hledat jako jinou ženu. Jo? Pak nemají vlastně motivaci k ničemu. Že? Tady, vlastně to vidíme i na těch sociálních sítích. Všechno to funguje tak, aby to dávalo našemu mozku instant uspokojení. A pak ten mozek nemá vlastně chuť nic dělat. Protože nic ho pak jako nebaví. Jo? My se v dnešní době ani nenudíme. Takže proto třeba je důležité vytvářet si nepohodlí v dnešní době, protože žijeme v době jenom pohodlí. Jo? A ty těžké časy zase přijdou. Jo? Takže proto já doporučuji třeba studená sprcha, doporučuji to cvičení a všechny tady ty věci. Jo? Vyslechnout si nějaké informace, se kterými třeba nesouhlasím. Jo? Všechno s tím souvisí. Všechno s tím souvisí. Takže u tebe funguje studená sprcha, cvičení. Co ještě? Máš nějakou radu pro diváky? Třeba jak se stát mužem v dnešní době? Ono může fungovat i prostě nic nedělat jako meditace. Já jsem velký jako zastánce meditace, protože to je něco, co mi změnilo život. Medituji už asi 10 let každý den a ono není jednoduchý sedět a odolávat těm impulzům a nechat ten mozek odpočinout. Takže to je další věc, co mě k tomu napadá. Hlavně udělat tu věc, který se většinou jako muž bojí. No. To naučit se třeba oddalovat to instantní uspokojení. Jo. Nebo i podívat se do svých traumat, vyjádřit své negativní emoce. To taky není jednoduchý. Jako zdravým způsobem je vyjádřit. Takže muž třeba by se měl osvojit to, že dokáže své emoce pozorovat, nepotlačovat, pozorovat. A nenechá se s nima ovládat. Jo. Což si myslím, že je velmi jako důležitá věc, aby je dokázal zdravě vyjádřit a nenechal se jima ovládat. Protože třeba, to je jako velmi zajímavý, vždycky ty úhly pohledu, že dnešní ženy například mužům jako vyčítají, že jsou muži hodně uzavření, že nevyjadřují své emoce. Což tak i dřív bylo, jo, že to vidíme, ale dneska jsme zase přišli úplně do opačného extrému, že muži jsou jako uplakánci. Jo, a jedno jako jasný, že i když žena jako říká, že chce, aby ten chlap dokázal třeba urojit slzu, vyjádřit nějaký svý emoce, tak ono většinou to chce jenom od nějakého chlapa, který to jako nedělá. Jo, protože když ona ví, že ten chlap je jako takový stoik, jako fakt silnej,
tím dobrým způsobem nebezpečný, ten archetyp kráska a zvíře, tak potom jako jí to velmi sympatický. Jsme koukali s přítelkyní na nějaký ten survival, tam měla zaplý nějaký to a tam byl nějaký ten zápasník MMA, nebo nevím, jak se jmenoval, Gábor, nebo nějak takový, nějakým tom, nějaký tý soutěži survival. A chlap jak hora, prostě nebezpečný, potetovaný, obrovský, tak ten tam nějak urojil slzu. A tý se to jako líbilo, jo. Ale pak jsme byli v jiných situacích, když jsme koukali na jiný nějaký videa, kde chlap urojil slzu a prostě, jo, a mně to přišlo jako divný a přítelkyni to přišlo, nebylo to atraktivní, jo, takže ono není atraktivní, když muži vyjadřují emoce, a proto si myslím, že třeba se to těm mladým klukům říká, jako chlapi nebrečí, protože takhle ty muži třeba učí svý syny, aby se takhle nechovali před ženou, jo. A je to to nebezpečí to, že oni pak si to nedovolí nikdy se jako vybrečet, jo. Takže jako chlap by neměl brečet třeba před ženou úplně, je samozřejmě jasný, že jsou situace, když někdo může zemřít, ale měl by zdravě ty emoce určitě vyjádřit, jo, v nějakým bezpečným pro něj prostoru, jo, vymlátit se do polštáře a cokoliv takovýho. Jo, takže to jsou jenom takový, jak když pak získáme ty informace, jak si dokážeme propojit, proč třeba lidi říkají mužům, že ženy že chlapy nebrečí, protože to třeba není atraktivní pro ženy. Jo. Je to atraktivní, pokud ten chlap je nebezpečný a je silný a ona to ví a je takový tvrdák. A ten, když jako urodí slzu, tak to je velmi atraktivní. Jo. Ale když je někdo u plakánek, není to vůbec atraktivní. Jo. Teda, můžeš mi k tomu říct, jestli to pro tebe je atraktivní, co se to myslíš třeba? Rozumím. Klidně mě uveď v omyl. Myslíš tím, že když je muž ve své plné síle, uroní slzu, nevadí, ale rozumím, když je jako uplakánek, tak chápu, kam tím míříš. Jako můžu se úplně mýlet, já budu rád, když mi někdo řekne, že se pletu, ale říkám většinou věci, o kterých jsem přesvědčený, že tak jsou. Nebo snažím se říkat takhle ty věci. Jo, že když je fakt chlap nějaký bojovník, vyloženě, že dělá bojový sporty, je vidět, že to je prostě tvrdák, chová se k neustále, a pak urojí slzu, tak vím, že to je velmi atraktivní, že on je taky jako citlivý a tak, jo, ale když je jenom chlap citlivý a nemá tam ten mužský oheň nebo takový ten vyloženě, tak to není atraktivní, prostě pak je to kamarád, nebo pak, jo, žena se mu ně pak nemůže jakoby opřít, že když nezvládá svý emoce, nemůže mu důvěřovat, jo, takže To jsou ty věci, které potřeba, aby třeba muži věděli, aby pak mohli se budovat, jo, mohli s tím pracovat. Jsi zmínil archetyp kráska a zvíře. Můžeš ho ještě dovysvětlit? Tak je jako je obecně, nechci, že dokázaný, ale je obecný trend, že ženy prostě přitahuje, když se budeme bavit o té vztahové oblasti nebo té atraktivity vyloženě, že toho muže chce, tak je přitahuje chlapy třeba, který je nejasný nebo záhadný, to je to správný slovo, který je záhadný, přitahuje, my víme, že i ženy jako přitahuje, ať už je ten stínový aspekt, ale prostě to v ženách přitahuje taková ta triáda těch vlastností, jakože ten muž je trochu, že jako dominantní, že až trošku psychopatický, když to přeženeme, prostě jako nebezpečný, vlastně takový ten archetyp znamená, že to je nebezpečný zvíře, který dokážu ochočit, takže to můžeme vidět, že ženy dost často chtějí toho chlapa, je silný a podvědomě se snaží ho jakoby změnit, jo. Takže takový ten, že ví, že ten chlap je silný, že dokáže ochránit, ale že k ní se bude chovat jako k princezně, jo, ale že prostě když bude potřeba, tak v zubech jako roznese jakýkoliv nebezpečí. Vlastně, že muži ho respektují a chtějí být jako on. Takže muži ho respektují a chtějí být jako on a že ženy by ho chtěly. No. Takže to víme, že ono, já myslím, že to říkal Jordan Peterson, že třeba když ženy koukají na filmy pro dospělí, tak nějaký ty absurdní, nejvíc populární kategorie jsou nějaký, že pirát, vlkodlák, a ještě něco, jo, chirurg, jo, prostě nebezpečný muži, jo, takže je tam nějaká, jo, to nebezpečí je zrušující, jo, takže asi ty dramata tam, jo. Zeptám se tě, co komunikace? Komunikace mezi muži a ženami, jsou tam rozdíly? Jsou tam obrovský rozdíly, jo, už jenom třeba
už jenom, jak ženy komunikují sami mezi sebou a muži, že jo? Že muž přijde do kolektivu a hnedka si řeknou jako nějakou narážku a tím se třeba testují. Je, podívej, ty jsi jako nabral, ty jsi ale tlustý, já nevím, ty jsi ale tlustý a ty máš co povídat, jo? A vlastně čím ty kamarádi jsou lepší, tak tím víc jako popichují a tím víc jako takhle hašteří, nebo jak to říct, jo? Takže muži mluví jako napřímo, dělají si sebe srandu a jak je takový ten vtip, že sejdou se všechny kamarádky u stolu a nemají si co říct, jo? Takže ženy k sobě jako dost často nejsou upřímní, že se nechtějí jako ranit, takže ženy mají takový to klasický jako víc drbání o sobě a když se bavíme o komunikaci muže a ženy, tak tam se to pak jako projevuje, že muži jsou orientovaní jako na řešení problému, na problém a ženy rádi jako komunikují o těch věcech, takže žena, když s mužem třeba se baví a začne si mu stěžovat, tak většinou jako očekává jenom, že ji jako vyslyší a jako podpoří emočně, prožije to s ní a ne, že ji bude hnedka dávat řešení. Jo, měla bys udělat tohle. Jo. Jo, a ten muži jsou pak zmatený, jako, že tak jako ona mi řekla, že má problémy, já jí tady nabídnu 2-3 řešení, ani jedno se jí nelíbí a ještě naštvaná, že jí jako radím. Jo, takže tam se liší třeba určitě tohle. A no... Takže to je to, co mě jako napadá k tomu. Takže proto jako muži by měli pochopit, že třeba ženy si mnou kdy stěžují a chtějí být jenom jako pochopeny, vycítěny a nechtějí naše řešení. Jo, zatímco ženy by si třeba měly uvědomit, že muži nečtou myšlenky úplně většinou. Takže když od muže něco chce, tak by mu to měla říct jako jednoduše napřímo. Chci tohle. Jo, pokud se, aby to bylo jako hotové, nebo aby ji fakt pochopil. A určitě by to... Takže muži se musí naučit poslouchat nebo naslouchat. A ženy by se měly jako naučit mluvit více jako napřímo. Trošku. Tak se propnu. Jak ty vnímáš emoce ženy? To je taková obecná otázka. No, vnímám jako... Dobře, budu konkrétnější. Třeba spousta chlapů vyděsí emoce ženy. Když je muž ve své síle, tak většinou ty emoce ustojí, ale spousta chlapů vlastně uhýbá, utíká, je vyděšený, pokud žena začne být emoční. Vlastně jsi to krásně v té otázce řekla, jako, že ten muž ve své síle by měl být stoický vůči svým emocím a pak dokáže být i vůči jejím emocím. Jo, pak samozřejmě problém, když lidi žijou v dysfunkčních vztazích a pak když těch emocí, jako všechno má podle mě nějaký zdravý meze, jo? Že lidi jsou ve vztazích, kde je nadbytek těch emocí, kde zase můžeme být s ženou, která samozřejmě vyjadřuje emoce a je to úplně v pořádku, měli bychom tam být a nebrat si to jako osobně, chápat to, že ženy prostě jsou víc emoční a přistupovat k tomu, jak říkáš, jako ta skála, kterou to nerozhodí, ale zase ženy by neměly jako to brát takovou úplnou výmluvu, že můžou jako úplně to jako všechno házet na muži, jo. Že třeba Ať je to jako v hranici přirozenosti, jakože neházet všechny své potíže, všechny své trable na muže, ale když ty emoce přijdou, tak přijdou, ale mít tam i nějakou sebereflexi. Tak to myslím to tak, že třeba by žena jako na sobě měla taky trochu pracovat, aby dokázala je jako zdravě projevovat. A protože myslím, že ta ideální pozice, že ty lidi jsou spolu, protože chtějí být spolu, a ne, že protože spolu musí být. A pokud žena chce mít jako dobrýho chlapa, tak většinou chce chlapa, který má jako na výběr, který ho nechce jenom ona, ale i ostatní ženy by ho chtěly. A pokud jako ta žena to bude jako přehánět, bude třeba taková ta jako drama královna, tak jako ten chlap pak s ní nemusí zůstávat, že jo? Protože proč by byl v nějakém prostředí, který je jako pak už toxický, jo? Takže je to i o té práci, takže myslím, že je úplně normální, že se lidi pohádají, jo, jsem tam. Ale všechno, i ta hádka by měla být s nějakým tím respektem, podle mě. Jo, může mi třeba partnerka říct, že ty se chováš jako úplnej hlupák, jo, ale, nebo nějaký horší slovo, a ne, že ty seš, jo, to já jim můžu, hele, chováš se jako úplná to, a ne, že ty seš ale to, jo, a to je, pro mě je tam ta hranice, že nějaký věci si člověk nemůže dovolit, podle mě ani pod ty
pod těma emocema. Jo. V mém případě takhle to mám já jako nastavený. A myslím, že zas muži, kteří jsou taky jako v tom víc mužském principu, pak jako už nemají zapotřebí být s ženou, která jako to přehání s těma emocema. Jo? Jestli mi rozumíš. Jo, stejně tak jako ženy, třeba obecně ženy mají nějaký standard, že nechtějí chlapa, který je bez práce, jo, když je žena starší, tak nechce, aby se o chlapa musel starat i finančně třeba, jo, že prostě to je logický standard, prostě nemáš, jo, tak muži by třeba taky trochu měli mít standardy, jo. Každý jako nějaký svý vlastní, adekvátní k tomu, kdo jsme my, jo, ale to se třeba taky úplně vytratilo, to, protože ženy mají ty pozornosti nadbytek a pak jako dnešní normální kluci se fakt musí spokojit s tím, že vlastně ty muži nemají na výběr, jo, jsou na týženě závislí, nemůžou si najít třeba jinou, protože v dnešní době je to těžší v některých ohledech, pokud jsme proměrný muž, je to těžší než dřív, jak jsem už tady jako nastínil trochu, tak pak snášejí něco, co by jako v rámci sebelásky už snášet neměli. Jestli jsem to dobře vyjádřil. Jo, že vztah s tímhle tím člověkem, jo, že vlastně když někdo s náma je a my víme, že ten člověk neodejde, protože je na nás závislej a nemá kam jít, tak my jako lidi máme tu přirozenost až už na podvědomí úrovni, že mu jako se k němu chovám jako hůř, jo, že on to snese, já se k němu můžu víc dovolit. Jo. Zatímco když ten člověk je jako dobrý, chceme s ním být a víme, že má na výběr, tak se chováme přirozeně líp, je to ta naše lidská přirozenost. Jo. Že prostě, že jo, dávám víc respektu. Jo. Takže je to i o tom, jako je to o té mužské síle, že zase podle mě žena, když je s chlapem, který je v té mužské síle, který je dobrý chlap, ona ho má ráda, miluje ho, tak ho i respektuje. Takže pak i kvůli němu se snaží ty své emoce taky jako trošku korigovat. Myslím, že to je pak jako přirozený. Chtěl bys ještě něco divákům říct, co jsi dneska nezmínil? Tyjo, dotkli jsme se jako spoustu těch věcí, takže myslím si, že je jako dobrý se podívat na to, co funguje, na to, co nefunguje, na to, co nám společnost předkládá a jak to skutečně je. Že musíme si uvědomit, že jaký informace jako dává našim dětem, teďka těm mladším a v jakým žijou světě, že to je úplně jiný, no, že ta mladší generace teďka se zvyšuje prostě to procento mužů, kteří opravdu nikdy neměli třeba nějaký intimní zážitek s ženou a ty čísla jdou fakt do vysokých procent, že třeba 30% mužů teďka během dalších let jako do 30 ještě neměl nikdy s ženou žádný zážitek. Jo, což je obrovský číslo. Jo, ale u žen se to číslo moc nezvyšuje, takže co se děje? Takže o ty muže nahoře se pak jako ty ženy dělej. Jo, takže ten jeden chlap pak má těch žen nadbytek. A proto si myslím, že je dobrý, aby jsme jako vzali zodpovědnost a jako i otevřeli tady ty témata a začali na tom pracovat. Je to prostě cesta. Není jednoduchý být ženou, jo, a není jednoduchý být muž. A což se jako neuvědomujeme, my vždycky vidíme to, co je u nás, takže muži by se měli uvědomit, že opravdu ty menstruační cykly jsou těžký, že ženy zažívají těžké situace, a ženy by si zase měly uvědomit, že muži to taky nemají jednoduché ve spoustě věcech, jo? Že ten svět muže odmítá jako ze všech stran, jo? Že muži jsou odmítaný každý den a to můžeme vidět i v zahraničí, že třeba nějaká žena, je víc takových případů, ale můžete si to klidně najít, že nějaká žena se stala mužem, jo? Stala se mužem a chtěla jako dokázat, že muži mají ten život jednoduchý. A nedopadlo to úplně dobře, protože zjistila vlastně, že muži nemají ten jako život jednoduchý ve spoustě věcech. Že ve spoustě věcech to mají právě že těžší než ženy. Jo? Takže jako je tam vždycky pro a proti, takže v něčem to mají muži samozřejmě jednodušší, v něčem to mají ženy jednodušší. Jo? Tak je dobrý, aby jsme se snažili jako uvědomit si i tu perspektivu toho druhého a společně na tom pracovali a snažili se vytvořit ten jako lepší prostředí doma, začít budovat ten vztah sami za sebou a pak s naším partnerem, naší rodině a postupně zvyšovat to,
to pole naší působnosti. Kde tě diváci mohou najít? YouTube kanál, webovky? Můžou mě najít, když dají Miloš Ohrabka na YouTube, tak tam vyjde můj kanál, kde mám, kde mám videa jako o cvičení, o stravě, hodně o přerušování půstu. Já se vždycky snažím dělat jako věci, které nejsou zbytečné, takže když všichni natáčí o cvičení, tak i v tom cvičení si najdu oblast a z pohledy, které jsou pro mě, a tu oblast to nikdo tady moc nedělá, takže o přerušovaném půstu tady nikdo moc jako nehovoří, takže, což je super, protože to je něco, čemu se věnuju už mnoho let, takže to je ta oblast v tom cvičení, který se věnuju a co se týče té stravy. Takže tam jdu videa o cvičení, o osobním rozvoji, můj pohled a právě že o tom, jako o té dynamice těch vztahů, o mém pohledu na mužství a ženství, který mi pomáhá na mý životní cestě, takže moje perspektiva se vždycky bude vyvíjet a vyvíjí se. A i od mojí třeba druhé knihy už uběhly asi 2 roky, a většina těch informací jako stojím za ním, ale doplnil bych je jako o spoustu, že v některých věcech jsem byl třeba takový jako tvrdší, je to sice pravda, ale je potřeba to jako doplnit. Jo. Víš, takže se moje perspektivy jako vyvíjí, vidím to víc jako obecně, takže najdu tam videa, jak říkám, o osobním rozvoji a o tom, o čem jsme se tady dneska bavili. Super. A můžeš ještě divákům ukázat ty svoje knížky? Máš je po ruce? Můžu ukázat, že moje první kniha vypadá tak nějak takhle. Jinak je hezčí, tady ta už tady asi 3 roky používám, takže taková vybledlá, ale jinak je hezčí a je rozdělená mysl, duch a tělo. Takže tam je vidět mysl, duch a tělo. Jmenuje se Život je tanec, protože Alan Watts říkal, že život je tanec, že cílem není se někam dostat, ale cílem jako je tancovat, užívat si ten život. Takže ta je rozdělená mysl, duch a tělo, takže to si myslím, že by se divákům jako líbila a u té druhé si nejsem jistý, že by se jim líbila, to až když třeba po čase jim se budou líbit moje videa, tak moje druhá právě, že ta je zaměřená víc na vztahy a polovina knihy je taky na ten osobní rozvoj, ty archetypy, cesta hrdiny a takový ten nastavení mysli, který nám pomůže mít, jako, který mi pomáhá v životě, takže druhá kniha je taková doplnění vlastně tady té knihy, že to je o vztazích tato, protože tady v té knize jsem mluvil jenom o vztahu sám k sobě a chybí tam ty vztahy mezi muži a ženami, takže takhle. A najdou to když tak na mém webu a to, takže tak. Děkujeme, moc děkujeme za dnešní rozhovor. Bylo to výborné, načali jsme spoustu zajímavých témat. A já ti moc přeju, ať se ti daří v životě úplně ve všem. Já tobě také, ať moc děkuju za pozvání. Bylo to příjemné velmi. Teda ne poslouchat sám sebe, ale s tebou rozhovor. Děkuju. Mějte se hezky.